Dobrý večer, zdravíme vás ze Staroměstské věže, z místa, kde je asi nejkrásnější výhled, co v Česku máme. Asi máš pravdu, teda nevidela som ich veľa, ale je tu naozaj krásne a pozdravujem vás na Slovensko z Prahy a hlavne teda divákov televízie Doma. Samozřejmě zdravíme i diváky televize Nova a i diváky na úplně zaplněném Staroměstském náměstí. Mimochodem, takhle plno je tady většinou, když přijedou naši zlatí hokejisté nebo fotbalisté. Alebo slovenská moderátorka. To je právě ten dnešní případ. A všichni přišli se podívat na tebe. No ale ne, ten důvod je úplně prozaický. To zaplněné náměstí je proto, protože začíná Matony Cocktail Festival. Áno, a to neznamená, že sa teda budú len miešať úžasné nealkoholické drinky, ale do toho zamiešame aj skvelých interpretov. Boh vie, kto im to moderuje, zlezieme dole, uvidíme, ale keď sme spomínali tých interpretov, tak môžeme rovno už teda asi začať. Přesně tak, dámy a pánové, tady je speciálně pro vás, diváky televize Doma a televize Nova, skupina Slza. Nebudu zkoušet s proudem jít a už si nenechám pouze zdát, co chci žít. Jsem na horský dráze fáze pát, chci se o svou túru vzhůru rvát. Dnešní noc ať hříchu příchuť má, než mi ráno dá. A kdo se chcete touze pouze smát, nechte samostříli chvíli spát. Třeba dojít k cíli sílu mám, než mi ráno dá. Za sebou velký flám a taky malej lynč, jeden a nebo víc. Jsem tady už pár let a proto o všech vím, co nevyjdou mi vstříc. Za sebou velký flám a kam se tajný plán, co nestopne ho nic. Srdce se svírá, ale víra nutí mě říct. Nebudu v koutě stát, nebudu zkoušet s proudem jít. Život si nenechám pouze zdát, chci ho žít. Jsem na horský dráze fáze pát, chci se o svou túru vzhůru rvát. Dnešní noc ať hříchu příchuť má, než mi ráno dá. A kdo se chcete touze pouze smát, nechte samostříli chvíli spát. Třeba dojít k cíli sílu mám, než mi ráno dá. Ať známí mi říkají vzdej se, stejně to nechci vzdát. Válečník, jak vím, zrovna nejsem, stejně se budu brát. Dál chci snít a příteli zlej jsem, stejně to nechci vzdát. Málo čím, jak tím si jistý jsem, vím, že se budu brát. A stopnu fázi pát, chci se o svou túru vzhůru rvát. Dnešní noc ať hříchu příchuť má, než mi ráno dá. Kdo se chcete touze pouze smát, nechte samostříli chvíli spát. Třeba dojít k cíli sílu mám, než mi ráno dá.
dámy a pánové, tenhle potlesk patří skupině Slza, která se svým singlem Fázepád zahájila ten televizní program v rámci Matony Cocktail Festivalu. My sme stále na Staromestskom námestí v Prahe a nemienime toto miesto zmeniť a tu sa deje Matony Cocktail Festival. A teda ja som tu už raz bola, ale ty už aj tak na prvý pohľad pôsobíš informovania múdrejšie, tak prosím ťa, vysvetli mne i nám všetkým, o čom to vlastne je. Ano, velmi rád. Tak vězte, že včera odstartoval už 19. ročník Matony Grand Drink, což je soutěž v míchání nealkoholických nápojů. Navíc už po 6. se může vítěz pyšnit i titulem mistra světa. My jsme podruhé na Staroměstském náměstí a co se včera dělo? Tak do toho základního kola nastoupilo celkem 23 barmanů. Ze všech koutů světa byla tu Uruguay, byla tu Hongkong. No a z toho základního kola postoupilo 5 finalistů, kteří dnes před vašimi zraky, ať už sledujete televizi, anebo se tady na Staroměstském náměstí budou bojovat o ten nejprestižnější barmanský titul. Sú tu 5, môžeme si ich o chvíľu predstaviť. Pre mňa je len taká dôležitá medziotázka, je tam Čech medzi tými 5? Jednoznačně, tak to je tam Slovák? Ano, i toho tak potom je všetko na poriadku, ale ešte si môžeme predstaviť predtým, než teda týchto pánov uvedieme do tejto peknej večernej spoločnosti. Povedzme si, kto vlastne pomohol tomuto večeru, aby vôbec bol. Ten velký dík patří pochopitelně všem partnerům, což je značka Hyundai, také Český rozhlas, pochopitelně značka Matony. No a vzhledem k tomu, že jsme na Staroměstském náměstí, tak musíme poděkovat i hlavnímu městu Praha, které převzalo záštitu nad tím dnešním večerem. Tak těm patří velký dík a teď už pojďme přivítat správným českým, že jsme v Česku potleskem 5 finalistů. Takže potles pre 5 finalistov? Jednoznačně. Tak ale... Váš potles! To sú oni. Prosím vás, my vám povieme aj ich mená, aj odkiaľ sú. Ja sa veľmi teším, že priamo z Lotyšska prišiel Ingus Reisenbergs. No a teď ten aplaus bude naplno, protože ve finále je skutečně reprezentant České republiky a také mistr světa z roku 2013. Dámy a pánové, Achim Schippl! Ale myslím si, že je tu na námestí aj veľa Filipíncov, ktorí sa budú veľmi tešiť, pretože z Filipín prišiel Jesse Ray Classicas. A nesmíme zapomenout ani na reprezentanta ostrova, a to je ostrov Kypr. Je to Cyprus, ale... Je to Kypr. Povedzme jeho meno, je to Stavrivakis. Stavrivakis! Toto je váš potlesk, je to Cyprus. Vy říkáte Cyprus, to zní jak nějaká rostlina. Lebo Kypr znie ako niečo do pečenia, ale môžeme sa pohádať neskôr. Teraz prichádza dôležitý moment, je tu aj zástupca Slovenska, takisto finalista majstrovstiev sveta Matony Grand Drink Ladislav Doboš. Ďakujeme za váš potlesk. Česko, Slovensko, Kypr, Filipíny. Máme se skutečně na co těšit. No a jestli se ptáte, jak taková soutěž vypadá, tak na to se podíváte právě teď. Po 19. v historii se sešli nejlepší barmani světa na prestižní soutěži Matony Grand Drink. Po 6. mají navíc možnost získat nesmírně cenný titul mistra světa. Soutěžící ze všech koutů zeměkoule bojovali v sobotu o postup do finále. Představili se zástupci téměř všech evropských zemí, ale také barman z Filipín, sympatická dáma z Hongkongu nebo charismatický Uruguayec. Komise hodnotila nejen jejich detailní práci, ale pochopitelně také chuť. Po skončení základního kola aplaudovalo Staroměstské náměstí těmto. Za nejlepší techniku získal ocenění Slovák Ladislav Doboš. Nejlepším designem se mohl pochlubit domácí soutěžící Čech Achim Schippl. No a konečně cenu za inovaci získal Fin Jan Lindgren. Nejdůležitější byla ale jména 5 postupujících. Nakonec se do finále mistrovství světa v míchání nealkoholických koktejlů Matony Grand Drink dostali Ingus Reisenbergs z Lotyšska, Stavrivakis z Kypru, Achim Schippl z České republiky, Jesse Ray Classicas z Filipín a Ladislav Doboš ze Slovenska. Dnes večer je uvidíte v přímém přenosu bojovat o jeden z nejprestižnějších barmanských titulů světa. Takto to vyzeralo včera na Staromestskom námestí v Prahe. Je to veľmi napínavé. Dnes tu už sledujeme absolútne finále majstrovstiev sveta. A teraz toto už je vlastne Matony Cocktail Festival. A ja som tu ostala sama s českým národom. Ahoj, český národ. Ahoj. Ďakujem, ďakujem. Ja vám teraz poviem, kto tu dnes vystúpi, aby sme sa nezaoberali len tým, čo bolo včera, ale čo bude dnes. Keď sa vám budú páčiť tieto mená, tak dajte nejaký zvuk. Bára Poláková. To je asi dosť dobré. MiG-21. Pozor, Eva Farná.
Jozef Hlúbik. To som si vymyslela, ale niekomu sa to páči, to je veľmi fajn. Leoš Mareš, král sociálnych sietí. Konečne budeme na internete a myslím si, že aj vďaka nemu teraz sme. A poznáte reláciu Tvoje tvář má známy hlas, jo? Na Slovensku je to Tvoja tvár znie povedome, tak víťazi z oboch týchto relácií prídu práve dnes na toto pódium spolu zaspievať a zatancovať. A ešte tu bude kopec ďalších interpretov. A skrátka budete tu vy a my sa z toho ohromne tešíme, ale aby sme teraz hneď od radosti neskolabovali a neprišiel hneď nejaký interpret, z ktorého by ste sa príliš tešili, tak sa môžeme dostať teraz do tej fázy tých drinkov a tých nealkoholických koktejlov a pozrieme sa na ten prvý, ako vzniká. A ako vzniká podľa Lotyša, ktorý sa volá Ingus Reisenbergs a jeho drink je inšpirovaný rokom 1864. Vtedy vznikla matonka. Poďme na to. Lotyš Ingus Reisenbergs připravil koktejl inspirovaný rokem 1864. Co do něj? Broskové pyré, juzu pyré, hořký sirup, čerstvou limetkovou šťávu, zastříknete pomerančovou kůrou, no a jako ozdobu volte bílou řetkev, trávu, pomerančovou kůru a brusinku. Inspirováno rokem 1864. Koktejl Inguse Reisenbergse z Lotyšska. Ano, a teď už Ingus Reisenbergs živě míchá svoji inspiraci rokem 1864. Je tradicí na Matony Cocktail Festivalu, že sem přichází i hosté, kteří nám všem v Česku i na Slovensku udělali obrovskou radost. A myslím si, že nemůžeme začít lépe, protože po mé pravici už stojí asi největší sportovní hrdinka letošního roku. Dámy a pánové, vítězka světového poháru v biatlonu, Gabriela Koukalová! Krásný dobrý večer. Víš, co jsem si chtěl vyzkoušet? Já si chtěl vyzkoušet, jak to zní. Tak Koukalovou to jsme slyšeli, jo? A teď to řeknu jinak. Vítězka světového poháru Gabriela Soukalová! Co bylo silnější? No, je pravda, že při tom prvním oslovení jsem se úplně jako nevžila do toho, že se to týká mě ještě. No, je to opravdu tvoje. Udělala si ten krok, ne, že by se Gabriela přejmenovala někde na matrice, ale prošla nádherným procesem, který já osobně zbožňuji, a to je svatba. Stala se z ní Koukalová. Vzala si z našeho vlajkonoše z olympiády z roku 2012, Petra Koukala, badmintonistu. Vzhledem k těm úspěchům, co jsem si tak prošel, ty jsi vítězka světového poháru, neměl spíš se on jmenovat Soukal? Tak to mě teda nenapadlo. No teď už je pozdě, jako jo, ale mě to tak jako napadlo. A nebo třeba Skoukal. Skoukal, že by se jmenoval. I to je varianta, aby se to přeci jenom spojilo. No co pro sportovce znamená vítězství v tom světovém poháru? Kdybys to měla přirovnat třeba k hudebním hostům, co tady máme? No pro mě osobně, nemůžu mluvit asi za všechny, protože samozřejmě pro velkou část z nás je vrcholem olympiáda a pro tu druhou část je světový pohár. Pro mě osobně je to svěťák, protože přeci jenom proto, aby člověk vyhrál světový pohár, tak musí jezdit stabilně celou sezónu a odvést maximální práci vlastně v každém z těch jednotlivých závodů. Takže svěťák je prostě nejvíc, takže je to vlastně takový slavík, co se týká světa. No dobře, co mě tak logicky zajímá, tak pochopitelně je i to, jak ty budeš trávit letní olympijské hry, protože Petr tam jede, a co ty? Já v té době bohužel nebudu moc svému manželovi držet palce, budu už se připravovat ve francouzském Premanonu. Takže normálně ho nebudeš ani sledovat, vůbec nebudeš držet palce, prostě ho tam necháš samotného tak nějak. No, sledovat ho určitě budu, ale bohužel ne live. Jinak ty si vydala i svůj vlastní single, to znamená, že jsi i zpěvačka. Říkala si, že uvidíme do olympiády v Pyeongchangu v Koreji a potom teda můžeme tě čekat na hudební dráze? Co? Tak to bych si vůbec netroufala. Jako. Ne, no tak dejme kus té písně, ne? Ne, to nejde. Ne? Takže zatím si netroufáš, ale kdo ví, co se stane za ty kýžené 2 roky. Přesně tak. Každopádně ten potlesk si zasloužíš. Já si to musím užít ještě jednou, protože jsme sledovali všechny závody a bylo to neskutečný. Tak ještě jednou a zvykejme si, přátelé. Tohle je Gabriela Koukalová! Děkuji. A hele, Ingus Reisenbergs a tohle je finálový výkon Inspiration of 1864, tak uvidíme, jak se mu bude dařit. I on má šanci napodobit ten tvůj výkon a on se může stát klidně mistrem světa. Gabriela Koukalová, Ingus Reisenbergs, my míříme na hlavní pódium, kde stojí Adela Banášová. Ďakujeme Liborovi a aj pani Koukalové a ďakujeme aj Ingusovi, pretože
Ja tu takto na sucho bez drinku stojím na hlavnom stage, ale môžem vás srdečne pozdraviť opäť a môžem vám garantovať, že o chvíľu uvidíte Hanku Holišovú a Lukáša Adamca. To sú ľudia, ktorých poznáte z relácie Tvoja tvár z Nepovedome alebo Má známy hlas. A uvidíte ich, aj tak ich zase nespoznáte, pretože zase budú za niekoho iného, ale môžete sa na nich veľmi tešiť. A moja tvár vás hypnotizuje a odkazuje vám týmito ústami. Ostaňte s nami, toto je Matony Cocktail Festival 2016. Pokračujeme o chvíľu. Čím blíž jdu k tobě, tím si vím, že ve tvým či ztrácím. A pojďte všichni! Čím blíž jdu k tobě, všechny cesty spát. Tak jenom holky! Čím vím, že ve tvým a kluci! Skvělí kluci. Tak jdeme na to. Tohle je lhůta záruční. Čím blíž jdu k tobě, tím si dál. Vím, že je tvým náručí, ztrácím lhůtu záruční. Až se mě zítra budeš ptát, proč včera došel jsem až sem. Řeknu, že od dní, co tě znám, bývala si mým kompasem. Došel jsem až na krajní mez, přešel jsem 101 most. Došel jsem k bodu, kdy je jasný, že mám dost. Čím blíž jdu k tobě, tím si dál. Vím, že ve tvým náručí ztrácím lhůtu záruční. Čím blíž jdu k tobě, tím si dál. Všechny cesty zpáteční zvou, abych to vzdál. Čím blíž jdu k tobě, tím si dál. Vím, že ve tvým náručí ztrácím lhůtu záruční. Čím blíž jdu k tobě, tím si dál. Všechny cesty zpáteční zvou, ať vrátím se do nudy. Já byl tím, kdo vlastně cenu znám. Neskoušej se mě zítra ptát, zda jsem se nemohl snažit víc. Víš, že mám paty samej šrám, jak jsem ti zkoušel vyjít vstříc. A ty mě čeká cesta zpět, přede mnou 101 most. Jen co je přejdu, budu nejspíš cituju prost. Čím blíž jdu k tobě, tím si dál. Vím, že ve tvým náručí ztrácím lhůtu záruční. Čím blíž jdu k tobě, tím si dál. Všechny cesty zpáteční zvou, abych to vzdál. Čím blíž jdu k tobě, tím si dál. Vím, že ve tvým náručí ztrácím lhůtu záruční. Čím blíž jdu k tobě, tím si dál. Všechny cesty zpáteční zvou, ať vrátím se do nudy. Já byl tím, kdo vlastně cenu zná. Stojím tu u tvých dveří a byť smím, dnes nechci je otevřít, už ne. Dokud se něco nestane. A tak dál, stojím tu u tvých dveří a byť smím, dnes nechci je otevřít už víc. Ne pokud nevyjdeš mi vstříc. Čím blíž jdu k tobě, tím si dál. Vím, že ve tvým náručí ztrácím lhůtu záruční. Čím blíž jdu k tobě, tím si dál. Všechny cesty zpáteční zvou, abych to vzdál. Čím blíž jdu k tobě, tím si dál. Vím, že ve tvým náručí ztrácím lhůtu záruční. Čím blíž
Dobrý večer, zdravíme vás ze Staroměstského náměstí, probíhá Matony Cocktail Festival. Nezbláznili jsme se, nejsme v kuchyni, nebudeme dělat nic, tohle už je příprava na druhý soutěžní výkon. Ja by som sa určite zbláznila, keby som bola v kuchyni a ten ďalší súťažný výkon, keďže tu máme 5 finalistov, majstrovstiev sveta a už bude patriť českému finalistovi, ktorý už v roku 2013 inak zvíťazil. Veľmi sledujem túto súťaž, všetko viem. To je dobře, je to fakt mistr světa a tehdy v tom roce 2013 proslavil pochopitelně minerální vodu a k tomu přidal rabarboru. Dneska tady vidíme fialku, voňavku, no bude to zážitek. A jednu mouchu. Ano. Uvidíme, či je súčasťou koktejlu, ale ona si tam doleze postupne. Ona si doleze aj do nealkoholického koktejlu. Inak pozerám, že máš tak zaujímavú vyhrnutý rukáv. Jednoznačně, protože Matony Cocktail Festival každoročně i pomáhá. Dnes se večer tady vyvrcholila akce Českého rozhlasu Darujte krev. To znamená, děkujeme vám všem dárcům, kteří darovali krev a pomohli tak zachránit ten jeden lidský život. A ten dnešní večer patří pochopitelně vám. Tím symbolem těch dárců je právě vyhrnutý rukáv, tak, aby viděla, že mi naběhne žíla. Nechcem to úplne vidieť, dobre, ale ja mám obidva rukavy vyhrnuté, tiež len symbolicky. Takže čo, je pán Šipl pripravený? Jednoznačně. Dámy a pánové, finalista číslo 2 letošního ročníku Matony Grand Drink, reprezentant České republiky Achim Šipl. Reprezentant České republiky se inspiroval milostným příběhem vlastního strýce. Jeho koktejl Kuku se skládá z kokosového oleje, genmajša čaje s pečenou rýží, juzu pyré, hruškového džusu, broskvového džusu, no a pochopitelně také z perlivé minerální vody. Jako ozdobu zvolil kokos, sušenou broskev, jedlý písek, hruškovou marmeládu, jedlé květiny, řeřichu a kokosovo-citrusový parfém. Achim Šipl, Česká republika a jeho koktejl Kuku. No, co byste čekali od mistra světa sehnat tyhle ingredience doma, bude trošku oříšek, ale co, máte na to celé léto a teď už můžeme sledovat Achima, která vytváří svůj koktejl, se kterým bojuje o titul mistra světa a vedle mě již také mistryně světa a řekl bych kometa toho roku 2016, Barbora Poláková. Nazdar! Dobrý večer. Jestli si to dobře pamatuju, tak ty jsi byla hostem Matony Cocktail Festivalu i před rokem. V té době převážně coby herečka, herečkou si dále, ale zároveň si získala 2 ceny Anděl a stala ses i zpěvačkou. Já si pamatuju, že na tom ceremoniálu jsme byli spolu a ty si říkala tak jako, no co já tady vlastně dělám? Jak reagovaly ty zpěvačky, když jsi vypálila ten rybník? Když co? Když jsi vypálila rybník. Jo, aha, já jsem se setkala jenom s hezkýma reakcemi. Já nemám pocit, že jsem někomu vypálila rybník. No ne, tak přeci jenom do toho vstoupí ta herečka najednou těm zpěvačkám. Jo, no, mohlo by to tak být, ale nesetkala jsem se s tím. Tak to je jenom dobře. Já jsem si prošel tu tvoji torbu, šel jsem teda jenom po hitech, protože když to člověk vezme postupně, tak nejdřív byla Kráva, pak přišla Nafrněná, a teď nově v pátek vyšel nový single, ten se jmenuje Generace. V tom jsou zmíněny hned 4 prášky. Je to o té naší generaci. To jsme tak ztraceni, že potřebujeme ty prášky. Hele, tam je ještě i lichořeřešnice, guarana a tak. Tam nejsou jenom prášky, tam je i alternativní medicína v té písničce, jestli si poslouchal pozorně. No poslouchal to já chápu, a pak jsou ty prášky, jestli opravdu mi potřebujeme takhle pomoct, jestli jsme tak ztraceni, že se musíme... Tak já nevím, jak to máš ty ráno? Bereš něco? No tak v podstatě tím, že jsem rozpoznal ty jména těch prášků, tak jsem poznal trošku sám sebe, takže jsme na tom opravdu takhle. No já tu lichořeřešnici teda, když mi je blbě, no a tak spíš tu alternativní. Ne, tak stejně jako jsou tady recepty na ty koktejly, tak i vlastně ten tvůj nový single, který je od pátku venku, tak je dobrým receptem na to, jak přežít. Takže k tomu ten koktejl a je to úplně funkční jako gradace. No. Je to tak. No, jinak, co teda u tebe převažuje? Zpěvačka či herečka? Hele, teď je to tak, že jsme rozjeli koncerty, takže vlastně už nemůžu hrát v divadle, protože bych to nestíhala. A no, takže vlastně asi zpěvačka. Takže zpěvačka. Přátelé, sledujeme jednu z nejkrásnějších metamorfóz v dějinách českého showbiznesu z herečky do zpěvačky. A doma všechno v pohodě, že se takhle změnila? Nějak to nehatí ten rodinný život? Tak já jsem především maminka, ještě pořád ano. Jsem jako nejvíc maminka a pak občas mi je dovoleno být zpěvačkou. No, tak známe postupně ty preference Barbory Polákové. Dneska ji navíc uvidíme ještě na pódiu naživo. My jsme moc rádi, že tady seš a oslavuješ zdravé nealkoholické koktejly. Dneska se těšíme na Nafrněnou a vy ostatní jste na internetu, tak rozhodně sledujte Generaci, je to skvělá píseň. Fakt moc dobrá. Děkuju. Barbora Poláková! Díky.
No a teď pro vás absolutní lahůdka. Totálním válcem celého jara byla pochopitelně soutěž Tvoje tvář má známý hlas, aneb ve slovenčině Tvoje tvár zně povedome. A vy dnes, diváci televize Doma i diváci televize Nova, uvidíte úplně poprvé pohromadě oba dva vítěze. Na Slovensku zvítězil Lukáš Adamec a u nás v Česku Hana Holišová. Máte se na co těšit. Jedinečný zážitek. Právě teď pohromadě živě a Party Rock Anthem. Is in the house tonight. Everybody just have a good time. And we're gonna make you lose your mind. Everybody just have a good time. Party Rock is in the house tonight. Everybody just have a good time. And we're gonna make you lose your mind. We just wanna see you shake that. Party rock, look at my girl, she's on my jack. Yeah, now stop till I hit the flock. Put it gonna wait like she's in the jack. Where I drink, I got to know. Dodges, tattoos, cause I'm rock and roll. How black, how white, domino. Gain the money, overdose. Yeah, I'm running through the halls like Trino. I'm yeah. To Timberlish, flow, rock and roll. No hello, we party rock. Yeah, that's the crew that I'm ripping on the right on the top. No lady, no Zeppelin house. Party Rock is in the house tonight. Everybody just have a good time. And we're gonna make you lose your mind. Everybody just have a good time. Party Rock is in the house tonight. Everybody just have a good time. And we're gonna make you lose your mind. We just wanna see you shake that. Every day I'm shuffling. Woo! Get down, put your hands up, put your hands up to the sun. Get up, get up, get up, get up, get up, get up, get up. Woo! Woo! Put your hands up to the sun, to the sun. Put your hands up, put your hands up, put your hands up, put your hands up. Party Rock is in the house tonight. Everybody just have a good time. And we're gonna make you lose your mind. Everybody just have a good, good, good time. Every day I'm shuffling. Hanka Holišová, Lukáš Adamec. Hanka Holišová, Lukáš Adamec, keby náhodou nebolo jasné. Bolo to perfektné, výborne ste tancovali. Hanka, ja som ťa videla raz, keď som bola v porote u vás, tam si bola Michael Jackson, ja doteraz neviem, ako vyzeráš. Ty si asi hezká holka. Jasné. Veľmi pekná holka som. Veľmi pekné dievča. Vy ste sa navzájom niekedy sledovali? Sledoval si, už nemusíš tancovať, Lukáš. Sledoval si niekedy aj českú tvár? Jasné, jasné. A myslím si, že Hanka bola super, je to tak? Hanka, myslíš si aj ty, že Lukáš bol super, keď si sledovala slovenskú tvár? No tak ja som ju moc nesledovala. Myslíš si, to mi je jedno, myslíš si, že bol super? No videla som prvý diel a tam byl supíš, fakt supíš. Tina Turner božská. Myslíš si to aj toto námestie?
Dobre, trošku musíme vynútiť, to aj pre tých Slovákov. Počúvajte, vy si vôbec ešte viete na seba teraz zvyknúť ráno, keď nemáte ten fous, alebo keď nemáš tieto kučery? My keď spolu vstávame každé ráno, tak sa niekedy nevieme spoznať. Je tak, Hanko? Vy spolu vstávate každé ráno. My spolu vstávame každé ráno. Ty podľa mňa už nevieš, s kým vstávaš, lebo ľudia vyzerajú všeliako, ale seba už ešte spoznávaš vôbec? No my sa vôbec ináč nepoznáme než takto, takže my sme v poho takto, hej. A seba, že čiž poznám, ja už som si zvykla, no, že vyzerám stále takto, ja už asi ženská už asi nikdy ze mne nebude, no. Ale myslím, že bude, že akože časom sa oholíš a bude to fajn. A po týchto vystúpeniach je to asi dosť problematické, hlavne s tým umývaním, lebo teraz, ja neviem, ako to bude postupovať. Čo dáš prvé dole? Len nepovedz, že gate, tak skús. Ja neviem, čo dám dole, ale mne sa to tak páči, že by som si to ešte nechal určite. Chvíľku aspoň. Tak ale ty si šialený východniar, to je jasné. No, áno. Áno, a Hanka, ty si toto nechceš nechať. Ale mne sa to páči. Áno. Takže takto, ja tomu rozumiem, že človek sa už nechce potom si dávať všetko dole, umývať, budete takto týždeň, 2 a potom sa uvidíš, čo s vami bude ďalej. Libor si tiež každý deň lepí fous a tiež sa mu to nechce dávať stále dole. Takže priatelia, ďakujeme, že ste tu boli. Ešte raz jeden veľký potles. My vám gratulujeme inak k víťazstvám a môžeme povedať aj divákom televízie Doma, ale aj Markíza a divákom televízie Nova, že od septembra, zistite si, čo je september, neviem vám to povedať po česky, září ako jo, tak ako v září bude pokračovať táto relácia, tento program aj v Českej republike, aj na Slovensku. OK? Takže máte sa na čo tešiť. Lukáš Adamec, Hanka Hališová. A ja pozdravujem teda Libora. A já děkuji moc krát za ten pozdrav. Ano, je to skutečně tak. Ve chvíli, kdy já si sundám tyto vousy, vypadám přesně jako Adéla, ale přeci jenom 2 bychom se neuživili, tak vypadám stále takto. Nicméně, vy sledujete výkony těch nejlepších barmanů z celého světa. Jak jsme říkali, do finále jich postoupilo celkem 5 a tenhle je z největší dálky. Až z Filipín k nám do České republiky dorazil Jessie Ray Classicas. This applause for you, Jessie Ray! Mě jenom zajímá, co je z Filipín. I'm just curious about what is exactly from Philippines for your cocktail. This is the sour soup. It's sour soup. Yeah, it's fruit. It's 10 times more. Like it's like medicine. Medicine. Yeah. Ano, tak prosím vás, tohle je soursop. Kdybyste si doma zkoušeli tu recepturu, tohle neseženete, nechte si to poslat nějakým kurýrem z Filipín, bude to úplně nejlepší, ale je to medicína. So, do you want to be a world champion? Hopefully. Hopefully. We'll see. Jessie Ray Classicas, přátelé. Filipínec, který bojuje o titul mistra světa. A teď se podíváme, jak vypadá jeho Winter Haven. Mimochodem říkal, že na Filipínách jsou jenom 2 roční období, léto a léto s deštěm. Tak uvidíme, jestli to bude letní koktejl. Jessie Ray Classicas, Filipíny. Nejexotičtější koktejl připravil Filipínec Jessie Ray Classicas. Co používal pro výrobu Winter Haven? Pyré z gravioli, následně 3 plátky hořkého melounu, k tomu 3 kusy šalvěje, marakujový sirup, čerstvou limetkovou šťávu a perlivou minerální vodu. K tomu jablko, rozmarín a vanilkový lusk jako ozdobu. Winter Haven, to je Jessie Ray Classicas, Filipíny. A ja tu teraz stojím na tomto menšom pódiu s Petrom Lexom a musím povedať, že mi asi veľa dievčat závidí, asi aj chlapcov, lebo viem, že vy ste veľmi populárni teraz. Tak chlapcov akože... Byla narážka s těma chlapcema, nebo? Nie, tak máte fanúšikov aj chlapcov, nie? Tak samozřejmě, určitě, doufám. Akože ja fandím tiež nejakým ženským speváčkam. Nemáte to nejaké podelené. Tak kto ste fanúšikovia, či ste chlapec alebo dievča, môžete teraz dať najavo vašu priazeň, ak rozumiete slovu priazeň. Přízeň. Přízeň, dokiaľ. Přízeň. Přízeň, toto je skupina Slza. Teraz hovorím trošku na túto námestie. Nerozumejú mi. Dobre, to je jedno. Venujeme sa tuto našim divákom pri kamerách a pri televíznych obrazovkách. Tak vám sa podarilo toho pomerne veľa za celkom krátky čas. Aj u nás na Slovensku ste populárni. Aké ceny ste všetky už dostali? Tak je to asi kvůli té práci, co jsme tomu obětovali, tak my jsme strašně dlouho pracovali na té kapele, aniž by někdo slyšel jedinou písničku a nevěděli jsme, jestli se to vůbec někomu bude líbit. Pak jsme vypustili první single, chytlo se to a
Je to skvělý. To znie tak strašne jednoducho, že človek urobí single. Samozřejmě není to jednoduchý, ale je zatím spousta práce, ale vyplatilo se to. A ty si pomerne mladý človek, ty si mal teraz narodeniny niekedy. Teď jsem oslavil čtvrtstoletí, 25. 25 rokov. Čo sa dialo na takej oslave? Keďže ty si Tak dělo se to, že já jsem natáčel dokument k našemu turné, pak jsem přijel domů a šel jsem spát. A potom? Pak jsem druhý den měl koncert, pak další den zase koncert, pak jsem možná natáčel, takže asi tak. Tak to probíhá u mě každý den, takže já jsem ani moc ještě neslavil. A čo by si chcel, že by sme teraz ti urobili k narodeninám nejaký veľký potlesk, mexickú vlnu? Môžem ťa poboskať naozaj vášnivo, keby si... Jako mexická vlna by byla skvělá, to se asi nepodaří. Chcete mexickú, že by ste urobili k narodeninám Petrovi jednu mexickú vlnu, prosím vás? Já chci dárek, prosím. Aspoň jeden. Nechcú ti robiť mexickú Ne, vlnu. tak ne, no. Ja ti urobím jednu mexickú vlnu. To ti Tak musí dobrý. stačiť. A ešte tak. To jsem vždycky chtěl umět a neumím to. Ani ja to neumiem. Ale nie je nad to sa československý strápniť v televízii. Takže my ďakujeme, že ste prišli, že ste aj hneď teda otvorili tento úžasný Matony Cocktail Festival. Gratulujeme ti ešte raz k narodeninám. A niekedy to oslav môžeš aj s takýmto úžasným nealkoholickým koktejlom. Vôbec sa nemusíš zničiť, aby si potom na druhý deň mohol koncertovať, lebo tých koncertov máte naozaj dosť. To se těším. Tak môžeš tento vypiť hneď teraz Ďakujem. od pána Filipínca. Peter Lexa a ja pozdravujem opäť Libora na to veľké pódium. Stále sme na Staromestskom námestí. Já děkuji mnohokrát za pozdrav a zeptám se jako tu klasickou věc, když člověk vidí tolik lidí pohromadě. Jste tady? To je neuvěřitelné. Ne, přeci jenom Česká republika i Slovensko aktuálně hrají na mistrovství Evropy ve fotbale. Kdo tady fandí Čechům? A kdo neskáče, není Čech? Dobrý, dobrý. Kdo neskáče, není Slovák? Slabší Adelo, musím říct o něco. Zkusíme ještě nějaký národ, který tam je. Kdo neskáče, není Polák. Vzadu vyskočilo pár lidí, což je jenom a jenom dobře. Je vidět, že kde to žije, tak tam je Matony, přátelé. No, proč tady zmiňuji Česko, Slovensko a Polsko? Protože ten další interpret uspěl ve všech 3 zemích. Je to naprosto neuvěřitelný. Co? Ano. Je to skutečně ona. Navíc se vyznačuje i tím, že používá při vystoupení tenhle stojan. Je to stojan z ryzí oceli, váží celkem 584 kg a ona si ho přinesla sama. Takže jednoznačně nejsilnější zpěvačka, co má Česko, Slovensko i Polsko. Dámy a pánové, na Matony Cocktail Festivalu. Přivítejte si její kapelou, jedinečnou Evu Farnou. Zdravíme celý Staromák, aha! Jste připraveni se s náma zaspívat? Je to velmi jednoduché, takže takhle. Ještě víc na hlas. S každým krokem ve mně sílí pocit, že jsme téměř v cíli. Když o trny se občas spíchnem, učím se to přejít smíchem. Můžem se tak vyhnout hádce, nejsme spolu zas tak krátce. I když jsme na ostří nože, vím, že byl jen pro mě stvořen. Znám tvůj tep, od mě poznám ho hned, jak ti pulzuje krev, se nechávám vést. To potom pevný jako hladová zeď, ani Damoklův meč nikdy nerozdělí.
chtít kráčet přes něj. Yeah. O vše jen seba dbát, co věčné být má. I o nás, tvůj tebe, ten poznám hned, tak pojďme nahlas Praha. Znám ho hned, jak ti pulzuje krev, se nechávám bez, to potom pevný jako hladová zeď, ani Damoklův meč nikdy nerozdělí. Ty jsi dostala úplně všechno tenhle víkend. Karlův most, Staroměstský náměstí a teď jsem vzal do kotle na Evu Farnou. Ja sa veľmi teším. To bola Eva Farná, bolo to úžasné. Ja neviem, my sme teraz chrbtom k nášmu obecenstvu, ale obecenstvo, počujete nás? A páčilo sa vám to, jako líbilo sa vám to? Ešte je zajímavý, tvoje čeština sa zlepšuje každou vteřinu. Ja ju nechcem nejako príliš používať, ale obávam sa, že mi niekedy nie je rozumieť. Je ti rozumět. Září si řekla úplně nádherně. Září som povedala, ale teraz je úplně česká kolegyně Adéla je připravená vás provést zbytkem dnešního programu, ale bude tady spousta hvězd ještě. Ale i s Liborem Boučkem samozrejme, no bude tu MiG-21, prídu moji obľúbení No Name napríklad. A ešte sme hlavne nevideli dvoch finalistov majstrovstiev sveta v miešaní nealkoholických nápojov, takže aj to nás ešte čaká. A pozor, to není všechno, protože se nám podařilo speciálně pro vás, naše diváky televize Doma a diváky televize Nova, sehnat podle mě nejlepší gymnasty, co Evropa má. A vystoupí na zaplněném Staroměstském náměstí. Dívejte se i dál. Ostaňte s nami. Stále vás pozdravujeme zo Staromestského námestia v Prahe, či už teda divákov Doma, na Slovensku televízie Doma, alebo tu v Českej republike, divákov televízie Nova. A toto, čo sledujete, sú teda okrem iného aj majstrovstva sveta v miešaní nealkoholických nápojov. A máme tu 5 finalistov a celé to zastrešuje Matony. Ty chceš niečo povedať? Nadýchol si sa, hovor. Ne, no tak já jsem si tak jako chtěl říct, že nás ještě čekají 2 finalisté mistrovství světa, ale hraje se i mistrovství Evropy ve fotbale. Přiznám se ti, že jsem vsadil na Slovensko, že bude v semifinále. To prečo hovoríš tuto pred celým českým národom? Ja som vsadila na český národ, že bude. Já jsem vsadil, že my budeme ve finále a vy v semifinále. Nič, tak to ja som nevsadila. Ale Hamšík hraje excelentně, fantastická forma, ale jedna věc mě zajímá. Ano. Budem ja vedieť odpovedať podľa teba? Doufám, že jo, protože to je dámský téma. Čím to je, že ten účes mu neustále drží a ani se nepohne? Neviem. Ne? Myslíš, že má nějakou preparaci, že to opravdu drží? Neviem, ale asi používa nejaké také prípravky. To mě tak používa napadlo. Matony podľa mňa do A k účesu. tomu to zaleje a pak to drží jako blázen. Tak som sa aspoň zavďačila tým, ktorí to tu dnes organizujú. Ale opýtam sa ho na budúce. Děkuju moc krát. No, jedna země tam není, ale zasloužil by si tam být rozhodně, ale máme ji tady. A to je Kypr. Je to Cyprus. Kypr. Kypr, už uznajte, že to už zle znie. Kypr zní naprosto excelentně. Kypr je hrdost toho ostrovního národa. Môžeme sa opýtať samotného koktejlistu, ktorý na nás už čaká, Stavri Vakis. Stavri, do you like Kypr or Cyprus? Stavri. Stavri Vakis! Stavri, hello. We are arguing, my sa tu hádame, because in Slovak we say Cyprus and in Czech they say Kypr. What do you like more? Kypro. Kypr, tak. Děkujeme, vyhrál český Kypr a uvidíme, jestli vyhraje i Stavri Vakis. Tady je jeho koktejl. Kypřan Stavri Vakis se nechal pro svůj nealkoholický koktejl inspirovat svojí dcerou Joannou.
Ta logicky nemůže pít alkohol a tak vznikl tenhle nápoj. Co do něj? Agave sirup, mandlový sirup, čerstvou limetkovou šťávu, čerstvou pitáju, badián, no a pochopitelně perlivou minerální vodu. Zástřik pomerančovým olejem doplňuje také ozdoba z pomerančové kůry, červené řepy a květu růže. Stavrivakis Kypr a Joanna Grant. Stavrivakis už chystá svůj drink. Yes, you can start Stavry, inspirovaný vlastní dcerou. Navíc uvidíte její oblíbenou barvu, na to se můžeme těšit, ale těšili jsme se všichni, pochopitelně i na tuto uchvatnou dámu. Dámy a pánové, Eva Farna! Ahoj. Stabilní skupina fanoušků, to je jenom dobře. My jsme se tady bavili s Petrem Lexou, ten slavil 25, ale ty letos slavíš 10 let na hudební scéně. Je to tak, první svůj single Měl jsi mě vůbec rád jsem natočila, když mi bylo 12, dneska je mi 22 a letos v listopadu oslavuju v Praze velkým koncertem svoje 10. narozeniny. Počkej, 10 let, to je neuvěřitelné. Je to neuvěřitelné, vůbec nevím, kde to je. No. Vůbec nevím. No. Vypadáš mimochodem... Furt stejně? Ne. Jsem dala rovnátka, víš? Rovnátka jsou pryč. Nevypadáš výborně, to jsem chtěl říct. Ostatně, když si tak člověk představí, tak co se změnilo za těch 10 let jako nejvýrazněji u tebe? Víš, já si myslím, že se hlavně člověk změní jako osobnost, protože od 12 prostě procházíš pubertou a ať chceš nebo ne. To teďka vůbec neříkám, že jsem byla ovlivněna tímhletím hudebním světem, ale prostě se člověk změní a já jsem za to hrozně ráda, kam jsem se dostala. Vůbec nelituju toho, že jsem v těch 12 že začala zpívat a je to pro mě, víš, no prostě děláš, co tě baví a to je vždycky vidět, podle mě. No, máš nějaký velký přání k 10. narozeninám? Protože já si pamatuju, že třeba moje kamarádka ta bude slavit taky 10 narozenin v sobotu a ta chtěla hodně balónků. Tak jestli to máš podobně taky hodně balónků, nebo to ve 22 už je trošku dětinský. Hele, já bych chtěla vyprodat ten koncert. Jo? Třeba tak za týden. No, tak udělali jsme pro to úplně maximum, máte ještě 6 dní, aby se splnil ten týden. Jinak, jaký ty máš vztah k těm zdravým koktejlům, které tady máme, a ke zdravé výživě? Co ty ráda? Já jsem z toho úplně nadšená. Já jsem tady vystupovala před 3 lety, to bylo ještě na Václavském náměstí a ochutnala jsem ten drink, říkala jsem si, tak jo, tak je to nealko, tak OK. Ale opravdu je to něco neuvěřitelného a hrozně jsem z toho vychutnala, doufám, že to budu zase ochutnat. A hrozně ráda bych chodila do barů a mohla tam mít nealko drinky. No jasně, tak ty jsem proto. Hlavně bys chodila velmi ráda za tady tímto mužem, tedy za Stavrivakisem. To úplně chápu. Za chvíli už ten koktejl bude hotov. Dámy a pánové, Stavrivakis Kypr, Eva Farna, Česká republika a Adéla Banášová, Slovensko. Ďakujem za krásne odovzdanie slova. Pozdravujeme všetkých tuto na Staromestskom námestí v Prahe. Ja si zase užívam a vychutnávam tak ako vy koktejly to, že tu je dobre počuť. Teší sa tu niekto na pieseň, ktorá sa volá Nafrnená. Tu je tak dobre počuť. Dal by si niekto inak taký nealkoholický koktejl? Tak poprosíme pána z Cypru, aby trošku viac toho namiešal a potom vám to nejako rozdelíme, aby ste sa tu mali ešte lepšie. Ale teraz príde dáma, ktorá získala 2 ceny Anděl a ktorá má niekoľko strašne veľa miliónov zdieľaní na sociálnych sieťach s jej úžasnými pesničkami. Už ste tu ju dnes videli, minulého roku si ju pamätám, že prišla v počte 2 a teraz je tu opäť 1 a je to vaša obľúbená aj naša obľúbená Bára Poláková.
se jí daří. Nafrněná, problematická. Je nafrněná, egoistická. Nafrněná, hysterická. Nafrněná, ironická. Já už to o tobě vím, to se teď o tobě říká. Já už to o tobě vím, teď se to Ježíši ví. Ty už to o mě teď víš, no tak se zas něco říká. A kdo to prosím tě říká, jak to prosím tě víš. Každý ví líp než ty, kdo jsi a co se teď říká. Všichni ví líp než já, kdo jsem já. Všichni ví o všech víc a všechno, co se teď říká. Všichni ví o všech víc, co se tak prostě ví. Jsem problematická. Jsem nafrněná, egoistická. Jsem nafrněná, hysterická. Nafrněná, ironická. Nafrněná, egoistická. Nafrněná, problematická. Už to o mě víš, to, co se o mě říká. I ty víš líp, kdo jsem já, líp než vím to já. I ty už to o mě víš, to, co se o mě říká. I ty víš líp, kdo jsem já, líp než vím to já. Toto bola Bára Poláková naživo na Staromestskom námestí a ja sa veľmi teším, že v tom svetovom finále v miešaní nealkoholických nápojov je aj Slovák Ladislav Doboš. Ahoj. Ahojte všetci. Aby to vyzeralo tak medzinárodne, ako to robí vždy aj Libor. So how are you? I'm very well. Má sa veľmi dobre, tento vzácny host zo zahraničia. What's your secret ingredient? Čo je tvoja tajná prísada? Well, I have to keep a secret. Musím to nechať v tajnosti, ale už môžeme po slovensky. Máš to niečo také veľmi slovenské, aspoň trošku brinze alebo niečoho, čo ten drink tak osvieži? Ale áno, je tam mrkva, sú tam jablká. Je tam mrkva, tak to bude fantastické a bude to asi aj zdravé. Takže vidím, čo sa tu už tak nejak črtá a teraz sa môžeme spoločne pozrieť na to, ako vzniká posledný svetový, ale trošku slovenský, nealkoholický miešaný nápoj. A nyní se představuje Slovák Ladislav Doboš. Jeho dotek jara se skládá ze 100% mrkvovo-jablečného džusu, zázvorovo-citronového kordialu, anýzového syrupu, čerstvé citronové šťávy, čerstvého feniklu, no a pochopitelně perlivé minerální vody. Jako ozdobu zvolil Ladislav mrkev, anýz, fenikl, řetkvičku a červenou řepu. Zašejkujete a máte a touch of spring. Ladislav Doboš, Slovensko. Pozrite, kto tu je so mnou. Je tu teraz Leoš Mareš. Ja som z toho teraz normálne taká vyosená trošku, lebo sme sa dlho nevideli. Ahoj Leoši, ako sa máš? Dobrý večer, je to krásné být v televizi zase s mojí milovanou Adélou. Ty si môj milovaný a Libor, prepáč, aj teba mám rada.
Ano, ale na televizi Nova jsme byli v roce 2009 při československé Ako by Superstar. sme mohli ešte spomínať, máte čas, takú hodinku, dve, že by sme si trošku pospomínali na naše najkrajšie chvíle. Ale teraz ťa tu mám ako hostia v tej kategórii, že král sociálnych sietí, to som ja ani nevedela, lebo ja som iba na takých asociálnych sieťach, ja nejak nič nesledujem, ale že ty si jednoducho král tohto. My sa teraz niekde prenášame vďaka tebe, vysvetli mi to. No tak ne přímo král, myslím, že těch lidí, který lidi hodně sledují, je víc. Já každopádně jsem vděčný, že jsou lidi, kteří mě sledují na Instagramu a musím říct, že na tom Instagramu se vlastně lidi můžou podívat na zákulisí dnešní akce, například na strašně dlouhé nohy krásných dívek, který tady jsou, potom také, jak vypadají hudební hvězdy v zákulisí a vysílám i na Snapchatu jako Mareš Leoš. To je můj pseudonym na Snapchatu. Nevím, jestli někdo z diváků televize Nova má vůbec Snapchat. A na tom Snapchatu je přímý přenos vlastně takový. Ja by som teraz sa mohla pokojne opýtať, čo to je Snapchat, ale to by bola samozrejme hlúpa otázka a to by ja samozrejme viem, čo je Snapchat. Ale pre tých, ktorí nevedia, ano. By si to mohl ještě vysvětlit. Ano, tak my vysíláme všechny možné věci, které normálně vám jsou třeba uschované na takzvaném Snapchatu. Prostě představte si, jako kdybyste posílali fotky z hospody svým známým, co se tam děje. To je asi evidentní. To je hrozná představa. Ano, ale já se snažím najít třeba atraktivní věci. Snapchat nebudeme vysvětlovat, já bych zůstal u Instagramu. Dobre, a můžeme aj niečo teraz urobiť? Ako tak ja by som... přátelé, vy nevidíte totiž takhle, vy vidíte Adélu takhle, jo? Jenom takhle. A kam jdeš ano. s tím? A my vám ukážeme, jak to vypadá, když přímo na Instagramu, to musíte si dát Instagram Leoš Mareš, ale jo? A na Instagramu natočíte takhle video, takhle a tady zákulisí holky. Čau, nazdar. Hele, Ja tam chcem byť, ja chcem byť tiež. Seš tady teďka? Tak ne, nemusíš si klekat, neklekej si. Já si nemám, aha, já ti kotníky, neboj se, nic vulgárního, ukážu, jaký máš topánky, co to je za boty? Víš, čo to mám požičané? To je požičané, takže to je dobrý. A teď, přátelé, ano. Myslíš, a teď ještě, jak jsou kamery takhle. A diváci, ahoj diváci! A dávám to na Instagram Leoš Mareš. A teď se dívej, hele, takhle to tam prdnu. No. Teď se na to můžete podívat. Adéla na Matony Cocktail Festivalu, to je důležitý. Adéla na Matony... A teraz keď... Hele, a teď se tam na to, a už to tam je, hele. A už to lajkujú, sú tam lajky? Už to lajkujou. Lebo keď ma neolajkujú, môj život stratí teď to napíšu, moment, zatím nic. Ako je to možné? Čo sme urobili zle? Ono se to publikuje teprve, teď takzvaně. Bude to tam za vteřinu. To jsou nervy. Tak už tady píšou. A už to jede. A už to jede. Já to budu čítat. Pozor. A už to vidělo 100 milionů diváků. To není možný. 100 milionů diváků Instagram Leoš Mareš. To je neuvěřitelný. Ľudí vidělo moju ľavú nohu. A je tady první komentář. Tak... Druhý. Ahoj. Třetí. Super. Takhle, přátelé, není to úplně jako pro vysokoškoláky. Áno, no, to som si tiež tak nejak asi všimla, ale myslím si, že... Keď ono v té rýchlosti nemôžeš napsať, ukáž, ja viem čo. Keď povedzím, že keď budú veľa lajkovať, ukážem im aj pravú nohu, ale musia si to naozaj tady zaslúžiť. píšou, co to je? Co to je? Nohavičky, to je co? To ti ukážem a vysvetlím o chvíľu, teraz musíme... Dobře, přátelé, když se podíváte na můj Instagram, uvidíte nohavičky, nevím, co to je, ale... A vy sledujte stále aj televíziu, to je taká vec, co vám potom vysvetlíme, TV Doma, TV Markíza a ja prepínam teraz k Liborovi. Ano, děkuji moc krát. Já teda přiznávám se, že zůstávám daleko radši u těch živých lajků, protože moc lidí mě nesleduje, nedá se nic dělat, ale já se poučím. Tak jenom takovou otázku. Do you like me? Vy jste nejvstřícnější publikum, co jsem kdy v životě viděl. Tolik lajků najednou jsem nikdy v životě neměl, jsem rád. Ale myslím si, že ty lajky svoje teď pošlete dalšímu interpretovi, ten jich bude mít daleko víc. Přichází skupina, která patří mezi ty nejzábavnější. Každou jejich skladbu umíte naspamět a já jsem moc rád, že jsou opět součástí Matony Cocktail Festivalu. Jste připravení? To je pro ně strašně málo. Jste připravení? Staroměstské náměstí zešílelo. A mají důvod, tady jsou MiG-21. Chladná rána jsou tomu, kdo strádá. Láskou bolestnou, neopětovanou. Pokud víš, tak rád tě mám a ty mě máš ráda. Chuť a vůni tvou nejde zapomenout. Chystá se prej konec světa, tramtada.
Mně jen jedna věta napadá. Pojď s tím ven, chci ti říct, že mám tě rád, že miluju tě jako blázen. Chci si nechat tetovat jen jméno tvé, chci vypít bazén vody, kterou plapala si, zasadit si tvoje vlasy, rozfoukat je do ulic. Chci ti říct, že rád tě mám víc. Dýcháš na mou tvář, já na tvou dýchám. Chvěješ se myšlenkou, že se rozední, děláš, jako že nespěcháš, já že nepospíchám. Nechce se s obětí, když je poslední, chystá se prej konec světa. Tram teda. Mně jen jedna věta napadá. Pojď s tím ven, chci ti říct, že mám tě rád, že miluju tě jako blázen. Chci si nechat tetovat jen jméno tvé, chci vypít bazén vody, kterou plapala si, zasadit si tvoje vlasy, rozfoukat je do ulic. Chci ti říct, že rád tě mám víc. Promyšlenej plán svět fakt moc se omlouvám, ale od dneška odpovědný musíme být zodpovědný mít. Tak promyšlenej plán svět fakt moc se omlouvám, ale od dneška odpovědný musíme být zodpovědný mít. Tak promyšlenej plán, ale nemám ho. A tak chci říct, že mám tě rád, že miluju tě jako blázen. Chci si nechat tetovat jen jméno tvé, chci vypít bazén vody, kterou plapala si, zasadit si tvoje vlasy, rozfoukat je do ulic. Chci ti říct, že rád tě mám víc. Viděli jste MiG-21, viděli jste 5 nejlepších barmanů světa v rámci Matony Grand Drink, v rámci mistrovství světa, to není zdaleka všechno. No a ešte uvidíte napríklad aj skupinu No Name, alebo uvidíte absolútne svetovú špičku v takej akrobácii na tyčiach. Ostaňte s nami, my ostávame s vami. Určite toto je Matony Cocktail Festival. Dobrý večer vám všem, co se díváte na Slovensku, na doma a tady v České republice na Novu. Sledujete Matony Cocktail Festival. Viděli jsme výkony 5 barmanů, ale teď se dostáváme, řekl bych, k tomu největšímu překvapení. No, dozvieme sa potom aj kto zvíťazí, to je veľmi dôležité, lebo predstaviť si 5 finalistov bez víťaza to nemá zmysel, takže to príde, ale ešte predtým uvidíte takých 2 ľudí, ktorí dokážu niečo, že čo keď to dokážete vy, tak tomu ja neverím. Ano, tak abych to tak nějak zkrátil. Český cirkus vysvětlil. Laputika uvádí The Pole Rangers aneb dvojitá čínská tyč. Ti akrobaté uspěli skoro ve všech zemích, kde vystupovali. Myslím si, že je nevidíme naposledy. Jsou z části ze Švýcarska a z části z Francie. Ale vyhrali v Nemecku v takej talentovej show, takže sú to obrovské hviezdy a naozaj ich pozorne sledujete, lebo je to tak viac menej neuveriteľné, čo robia. Nie sú tam žiadne triky. Volajú sa Remy a Florian. Tady jsou.
No, tohle se nemělo stát, protože na tohle se vůbec nedá navázat. Jako, co bychom teď měli dělat my? Ja si myslím, že môžeme byť v takom tichom údive. Také 3 minúty, podľa mňa. 3 minúty v tichém údivu. Čo Jakože, to bolo? co sme to viděli? Čo sme to práve videli? Čo na to hovorí tvoje brušné svalstvo, Libor, čo sme teraz videli? Tak to břišní svalstvo, které jsem kdysi mýval, když jsem se narodil, a ten zbytek, co tam ještě zůstal, tak ten říká, že to je do jisté míry výzva. A myslím si, že zhruba takových 22 let pilného tréninku mohl bych se aspoň té tyče dotknout. Co na to říkají tvoje bicepsy, má drahá Adélo? Ja som za ženského diváka, musím povedať, že muži pri tyči sú pre mňa zaujímavejší, než som si myslela, ale moje ženské bicepsy hovoria, že je to tiež výzva. Všetko je vec toho, ako tú tyč dáš. Oni si ju dali totiž zvisle a to je veľmi náročné. Ano, kdybychom si dali třeba jenom položili na zem, byli bychom schopni udělat úplně to samý. No, mimochodem, ty si tady vyznala lásku Leošovi, pochopitelně o mě si řekla, že mě máš ráda. A tihle chlapci se ti líbili? Tiež ťa mám rada, samozrejme. Nie je všetko brušné svalstvo, ale je to dosť. No, tohle byl výstražný tón, který ti vysílá okruh mých faninek. Pozor na to. Nedotýkej se jeho břišního svalstva. Matony Grand Drink. Sledujete vyhlášení těch výsledků, už je za chvíli uvidíte. Je to 19. ročník. V loňském roce dokázala zvítězit Stefanie Sieber z Rakouska. Áno, to si veľmi dobre pamätám. Tohto roku nemáme žiadnu ženu vo finále, ale ty si moderoval aj včera, bolo tu 23 soutěží. 32, to je jedno. No a bola tam aj nejaká žena? Byly tam ženy, například tam byla reprezentantka Hongkongu, která pracuje v jednom z nejprestižnějších barů, co tenhle stát nabízí. Předvedla nádherný drink, ale nestačilo to na finále. Málo prestižní pro tuto soutěž. Pak tam byla tuším jedna sympatická řekyně, i ta míchala. Pak když procházím ještě ty dívky, ano, je pravda, že hned na začátku se objevila reprezentantka Maďarska, která působí zase ve velmi prestižním baru v Londýně. Je to rozhodně soutěž, která přivádí do České republiky ty nejlepší barmany a my jsme rádi, že se už teď pomalu, ale jistě chystá i jubilejní 20. ročník Matony Grand Drink. Ale rychle k těm, co soutěžili No, dnes. máme tu 5 finalistov z Lotyšska, z Filipín, z Cypru, ale aj zo Slovenska, z Českej republiky. To nás veľmi teší a vy sa o chvíľu dozviete, kto teda získa 3., 2. a možno aj to 1. miesto by bolo zaujímavé. Ale ještě předtím pojďme si ještě jednou připomenout, tady je krátká rekapitulace. O titul mistra světa v rámci 19. Matony Grand Drink letos bojovali reprezentant Lotyšska Ingus Reisenbergs, reprezentant České republiky Achim Schippl, za Filipíny Jesse Ray Klasikas, za Kypr bojoval Stavry Vakis a Slovensko reprezentoval Ladislav Doboš. Ano, ti všichni už jsou nastoupeni, akorát nám odbíjí orloj, což je magická To chvíle. je neuveriteľné. Toľko som sa po Staromestskom námestí nenabehala ešte nikdy. Fantastické. No a my musíme pochopitelně kromě našich finalistů přivítat také ctěné hosty za karlovarské minerální vody a za značku Matony. Hostitele Matony Cocktail Festivalu, ten si zaslouží váš obrovský potlesk. Dámy a pánové, CEO karlovarských minerálních vod Alessandro Pasquale. Good evening. Good evening. A takisto je tu Dobrý medzi večer. nami... Dobrý večer. Je tu s nami aj viceprezident Medzinárodnej barmanskej asociácie pre Európu, pán Pepe Dioni. Hello, everybody. Buonasera.
Mali by sme sa pánov asi niečo opýtať, niečo v tom duchu, ako sa im to zatiaľ páčilo. I think the first question is for Mr. Pasquale. How would you evaluate this year's competition? How did you like it? I like it very much. I hope the same is for all the people here. I see many people, so I think it's nice. I think that people like it. Myslím, že ľuďom sa to páčilo. Vidím tu veľa ľudí, páčilo sa vám to. Vám sa to páčilo, stále ste tu, takže je to jasný dôkaz. And for Mr. Dion, a simple question. Was this year better than the previous year? Byl letošní ročník lepší než ten předcházející? For me, the best one. Byl to jednoznačně. Yes, it was a very big success. All the people from Czech is wonderful. All the bartenders who come here are also wonderful. So it's a big success. Úžasní barmani, úžasní diváci, právě tady byl to nejlepší ročník zatím. No a je na čase zjistit výsledky. Ja ich neviem, ale vy vyzeráte, že máte obálku. What is in this envelope? Čo je v tej obálke? The results. Tak jenom podrž mi takhle tuhle kartičku. To je napínavé. Napätie by sa dalo krájať. To som teraz vymyslela. Tak. A ideme na 3. miesto. Je to jasné. Tak tedy, dámy a pánové, na 3. místě 19. ročníku Matony Grand Drink a na 6. ročníku mistrovství světa v míchání nealkoholických nápojů skončil s koktejlem Winter Haven Jessie Ray Klasika z Filipíny. The third place. A Jessie Ray Klasika získává kromě květin také pochopitelně šek na $2000. Congratulations. The third place. A ideme na 2. miesto a myslím si, že tu bude veľa radosti, pretože na 2. mieste sa nachádza... Môžem? Já myslím, že ano. Z České republiky Achim Šipl. Achim Šipl je vicemistrem světa. A i pro něj je zde šek, kromě poháru a titulu vicemistra světa v míchání nealkoholických koktejlů, šek na $3000. And now it's time to reveal the winner. A je na čase prozradit si, kdo se stane vítězem. 19. vítězem soutěže Matony Grand Drink a také 6. mistrem světa. Takže majstrovstvá sveta idú do úplného finále. Bude to Lotyšsko, bude to Cyprus, alebo bude to Slovensko. Dámy a pánové, jak říkal Pepe Diony, ta soutěž měla největší úroveň v historii. Viděli jsme fantastické výkony, ale o pár bodů zvítězil logicky muž. A ja by som chcela povedať, že oplatilo sa mi sem dnes prísť, pretože na 1. mieste je Ladislav Doboš zo Slovenska. Ladislav Doboš je mistrem světa. Je to možné. Slovensko získává tenhle titul a gratulace od viceprezidenta Mezinárodní barmanské asociace pro Evropu Pepe Dionyho a pochopitelně také gratulace od hostitele Alessandra Pasqualeho. This is Slovakia. My sa veľmi tešíme. Takže Ladislav Doboš je majstrom sveta. Čo tam po futbale? Šek na $10,000 a také výzva, tak tedy dámy a pánové, 3 nejlepší barmani Jessie Ray Klasika z Filipín, Achim Šipl z České republiky a mistr světa Ladislav Doboš ze Slovenska. Thank you very much, gentlemen. Celebrate your success. You were excellent. Thank you very much, Mr. Pasquale. Thank you very much, Mr. Diony. A congratulations to all of you. Takže gratulujeme všetkým finalistom. Toto boli výsledky tohto ročného finále, svetového finále v miešaní nealkoholických nápojov, ale my ešte neodchádzame, ešte tu máme jeden darček pre vás. Ano, nefalšovaná radost, tak ta bude pochopitelně z pódia pokračovat i dál a jak říkám, minimálně rok si bude Laco Doboš z Košic užívat tenhle prestižní titul, no ale nás už pomalu listě čeká ten poslední hudební dárek. Z Košic prichádza skupina No Name. Ano, tady jsou. Presvedčí nikto, že je život krátky, že končí ako tanec. Že sa sebe ukloníme a naposledy si zamávajú dlane. Ja nechcem, aby tvoje srdce stíchlo, aj tak sa stane, čo sa má stať, veď život plynie rýchlo.
nepresvedčí nikto, že keď človek umrie, tak ostanú len fotky. Človek potrebuje nádej, aspoň niečo, aspoň 3 bodky. Ja nechcem, aby tvoje srdce stíchlo, aj tak sa stane, čo sa má stať, veď život plynie rýchlo. A spieva Praha, tak nech ten život trvá. A moja dlaň nedá s Bohom tvoj dlaň, veď ty si moja prvá. Čo dá si mi svetlo, ako ráno na svítaní, nech trvá. A náš koniec je len otázka veku, veď ty si moja prvá. S ktorou som schopný stráviť život pred smrťou na úteku. Mňa nepresvedčí nikto, že keď umriem, tak ostaneš moja. To je asi hlavný dôvod, prečo zabitia, tak umierania boja. Ja nechcem, aby naše srdcia stíchli, aj tak sa stane, čo sa má stať, veď život je tak rýchly. Ste tu ešte, tak nech ten život trvá. A moja dlaň nedá s Bohom tvoj dlaň, veď ty si moja prvá. Čo dá si mi svetlo, ako ráno na svítaní, nech trvá. A náš koniec je len otázka veku, veď ty si moja prvá. Dámy a páni, na záver si to vymeníme, spievate mi pre nás, povie, tak nech ten život. A moja dlaň nedá s Bohom tvoj dlaň, veď ty si moja. Ostaňte s nami, o chvíľu opakujeme celý večer. Praha! Chcem vás počuť, to nespieva, nežije. Tak nech ten život trvá. A moja dlaň nedá s Bohom tvoj dlaň, veď ty si moja prvá. Čo dá si mi svetlo, ako ráno na svítaní. Pekný zvyšok večera želá kapela No Name. Slovenska, ktorí zaspievali víťazovi Matonic Cocktail je festivalu, pretože to ste sledovali ako program, ale boli to majstrovstvá sveta v miešaní nealkoholických nápojov. Od nás ze Staroměstského náměstí je to všechno. Užijte si rozhodně léto a těšíme se už na další ročník Matonic Cocktail festivalu, jestli vám bylo tak příjemně jako mě s Adélou. Tak to byl krásný večer. Tak a nám bolo tiež veľmi príjemne. Aj na celom Staromestskom námestí bolo nám s vami veľmi príjemne. Ano, posíláme všem divákům televize Doma i televize Nova pozdrav. Mějte se hezky, dobrý večer! Dovidenia!